Dámy a pánové, jmenuji se nás do šeho streamu, ano, zase můj klasický úvod. Podle době jsem ho řekl, jo, musím říct popravě, že takový dlouhý úvod já moc často neříkám, nebo jakoby poslední dobou, tak jenom streamujeme. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás tady dneska. Dneska máme netradiční stream. Já si přepnu na obraz. Dneska máme netradiční stream z jednoho prostého důvodu. Protože dneska poprvé budu dělat něco v editoru. Hej. Nebo respektive ne poprvý, já už to dělám nějakou dobu, nějaký ten páteček, ale vyloženě jakoby na streamu. Ono ani v Čechách jakoby v životě se neviděl nikde žádný, právě se editoru, žádný stream, takže vám tím zároveň budu moc ukázat, jak vlastně se správně staví. Jo, takže tak byl bych velice rád, kdybyste napsali někomu. Mělo by to být hodně, nejsi slyšet, okej, tak se zesílíme, není problém, tak. Už by měl být slyšet v pohodě, ale on tam bude slyšet ten šum, takže budu muset to dobu mluvit, aby nebylo tak slyšet šum. Ono na těch akcích většinou, když jsme nějakých, tak ono se to většinou vytlumí tím, tak, já se tady ještě jednou pošlu. Takhle stream a sdílím si ho. Jaro, nasdílim mi to. Prosím, děkuji. Tak. Tady smažu to dla, aby byl nenápadný. A tak hej. Takže lidi, dneska budeme editovat. Co to je vůbec editování v internetu? Hele, mě tady ještě Jarovi nahrávám ty presety na armu. Na tu píčovinu. Na internetko. Tak. Jo, já si tady musím rovnou založit nový ten. Debilovinu. Jo. Takže velkou 19... Tak, já teď musím jenom přesoubor něco udělat, protože ono normálně, když si chcete tvořit mapu, mě se to právě lagolo, protože jestli mi to spadlo, budu celkem triggered, ale dobrý, jsem tady. Normálně přes editor, vy si takhle tady, jo, bejo, je tohle to, to jste vlastně dneska mohli vidět. Co se mapu jsem třeba stavil já, tady jde o to, že vy když chcete něco vytvořit v internetku, nějaký právě takovouhle mapu, tak tady se buď to můžete udělat dvěma způsoby, buď si to uděláte normálně tady přes tohle to a budete ji odznova tvořit, to znamená, že si tam vytvoříte podklad, hory, cesty, tyhle píčoviny, nebo to uděláte jako já, jako inteligentní osoba a stáhnete si nějakou mapu, tu vlastně ukradnete a předěláte si ji, nahrajete si ji na ten váš server. Teda na tohle z toho. Akorát já si mám nějaký problém, že já vždycky po tom, co vypnu ten to editování, jak mi odjdu z toho editoru, tak se mi to tady smaže. Jakoby ono to je pořád v souborech, takže já o nic nepřijdu, ale prostě zmizí mi to a je to celkem jako na rage quit. Když to prostě děláte noc, když jakoby chcete mít prostě klid. Takže já to tady prostě jenom rychle udělám, to je otázka pár vteřin. Tak a mám to, takže teď vidíte, že teď už to se změnilo. A tahle mapa je na motivy 11. září bylo good video. No, jakoby bylo to taky netradiční na tomhle kanále, nebo respektive ta internetka, to bylo netradiční. Každopádně, jak můžete vidět, tohle už je mapa, kterou možná znáte, vy který delší dobu sledujete kanál nebo internet, workgroupu. Tohle je Česká Sibiř. Ono to vyplývá z toho názvu té mapy. Každopádně, tohle je mapa České Sibiře, kterou stavil jeden Čech. A Jaro, máš to dohraný, měl bys teď napojit na server. Já si vypnu to FTP, ať se mi to zbytečně laguje. Zjistil jsem problémy s tohle mapou, ono se to trošku laguje. Já jsem tady jakoby odstranil všechny zbytečné věci. Takže jsem vymazal úplně Votice. A to je vlastně hlavní město toho.
Ale ono asi problém dělají tyhle si bunkry, že oni to trošku sekají. Jakoby ono to je v pohodě, když poletím níž, tak ono to je jako na těch no, 60 fps, to je jako v pohodě, ale ono, abyste viděli. Kamo, tohle to prostě nejhorší, to je hned první věc. Tohle jsem dneska stavil asi 2 hodiny. Dobrý to přání, tohle jsem stavil tak hodinu a tohle celý jsem stavil tak 3 hodiny, jo. Plus ještě tady tank trepy. To je taky celkem poro, co tady dělat tak, aby vám to sedělo nějak. Tady teď vidím, že tenhle se mi nějak levituje. Počkej, tenhle, no, tenhle, tak to opravíme. Tak. Takže vlastně to byl celkem porod ty zákopy dělat, protože ono, když se podíváte, tak já vám ukážu, jak ten zákop ve skutečnosti vypadá. Jo? A když to tak zvednu mimo povrch světa, tak on je vlastně tady, posouval se Sermegy, takhle postavený. A na tom takhle tuhle tu pokrývku, s tím, že on je celkem porod tady dělat tyhle ty hrany. Ono navíc na za prvý, já jsem to dělal původně jinak. Původně to byl jiný systém vymyšlený, ale nakonec jsem přišel na tohle, to je úplně super, kde to vypadá úplně libově. Dá se to mé chodit, dá se to střílet, je to všechno funkční. Plus tady tohle jsou bunkry, to je prostě mod, že jo. A takže to je prostě normálně jakoby vystavená textura a tohle je vlastně najde tady v objektech. Když já sem půjdu do objektu, zadám si grás, tak tady vlastně mám také třeba trávu prostě, což je celkem jako cool, no. Takže já si to tady takhle. Jo. A tohle to nevím, proč tady mám. A tohle to je v pohodě? Nemám taky buglí? No asi ne, asi to je v pohodě. Asi to je v pohodě, dobrý, dobrý. Mám tak, aby to zase nerozbil. Tak a tohle to bude značit opevnění pohraniční, proto se to tady tak jako jmenuje tohle video. Ahoj, vítám vás všechny příchozí na streamu. Nechceš rovnou celou planetu Zemi? No jakoby, jako jo, ale oni jsou, že jo, mapy, prostě kde máš celou Zemi. Což taky celkem cool. Každopádně tohle to je teda první čas opevnění. Což je celkem, jakoby, když jsem to, že jsem jenom tohle píčovinu stavil 3 hodiny. Tak to je taky, jako tady to bylo zalesněný, tady jsem tohle zalesňoval, protože to jsem prostě tady chyběly stromy. Potom tady jsem takový, ono, než to celý vymyslíte, jak to bude vypadat, tak to celkově trvá. Tohle má znázorňovat, že tohle to vlastně, prostě někdo ví, že to opevnění, který se stavilo v roce 38, tak ne na všech místech se dostavil. Tohle to nemá být Česká Sibiř, protože nedávalo by smysl, aby v České Sibiři bylo opevnění, protože přece jenom to už je ve vnitru vlastně České republiky. Každopádně tohle bude znázorňovat nějaký pohraniční opevnění, prostě budou tady dva typy toho opevnění. Já ještě nevím přesně, já jsem jakoby zjišťoval jsem se, jak se jmenou přímo IRL, ale prostě jak jsem to už nezapsal, takže tohle je zatím opevnění B a vepředu bude ještě opevnění typu A. A to bude slabší opevnění oproti tomuhle tomu. Tohle je vlastně taková ta silnější vrstva toho opevnění, i když to není dodělaný, že jo. Ono principově by se ty bunkry měly vzájemně krejt, že jo, což se kryjou maximálně tyhle ty dva lehce. A ono, když, tohle, když nemám prostě dispozici řopíky, tak musím trošku vycházet z něčeho jiného. No, takže tohle má znamenat, že to je prostě vykácený, že je tady prostě vidět, že to, jako, že se to teprve staví. Nebo že se to nějak prostě připravuje na tu samotnou mobilizaci. Ještě tak life. Ne, to není pravda, já to miluji, no, life. Takže tak. No, a tady mám prostě vesnici mezi tím. Tady se to je předtím, je taková vesnice, což jakoby není asi úplně taktický, abyste před, jakoby, no i když ono zase tak blbý to není, ono to, když ta pěchota ustupuje, tak může se tady bránit v tom a potom se jak stáhne a potom tady dělostřelba to může rozstřílet, tudíž nepřítel bude prakticky na hovna. No to je jedno, tak je toto. Každopádně potom tady mám další věc, a to budou hraniční přechody, protože tohle má být pro kampaň, jo, tohle má být takový mapa postavená pro kampaň, to znamená, že tady se bude hrát další kampaně, něco jak byl Guadalcanal. Akorát, že to zase nebudu zousovat já, bude to zousovat někdo jiný. Takže vlastně to bude o tom, že já to jenom postavím prostě, že jsem se líná, zase já jsem tady ten otrok, který vše dostaví. Jo, on se zasypalý, tohle jsem se ani nevšiml do prdele. No kurva, jsem se, že to je průjezdní normálně, to je jedno. Tak to budeme objíždět. Jo, tak tady máme hraniční opevnění, respektive tohle má, tady jsou tři hraniční přechody. Tohle je hraniční přechod, nevšimněte si toho nápisu police. Tohle je hraniční přechod pro finanční stráž. Já to tady jenom upravím, protože když jsem takhle, finanční stráže, to máme jako finanční stráž hranice. S tím, že tady jsou tři typy to opevnění, to teda hovno, tři typy opevnění. Hele, Michal taktizuje, no to víš, no. Takže to budou ty tři typy, nebo tři tyhle ty hranice, hraniční přechody. Jeden bude právě finanční stráž, tady druhý tak bude pro četnictvo.
protože četníci tady budou. To je vlastně tady. A potom tady, tady dá se dál, tak tam máme hraniční přechod a ČSA. To znamená, že tady bude armáda, to dává to trochu smysl, že u hlavní cesty tu bude hledat armáda, protože tam, že jo, největší možností nepřátelové jakoby invaze, co se týče vojsk. Tady to je četnictvo, no, já nevím třeba, protože tady je kousek třeba Buchov, já nevím, třeba proto, že tady je tohle, a tam je finanční stráž. Prostě tak, hej. A dneska, co je na plánu, tak dneska budu stavět opevnění typu A, to znamená tyřopíky, něco tomu podobný, a to bude stavět takhle tady. To znamená, že to chci stavět takhle tady za tou cestou, a s čím, že tady by to mělo být mezi tím, a tohle by mělo posloužit jako jedna linie opevnění, to znamená, že tady bude uschovaná pěchota. Tak by to mělo fungovat, že vlastně tady bude, udělám to buď tak, že tady bude jeden tyřopík, tady bude druhej, to budou totiž menší bunkry, takže tady jeden, tady druhej. Tady třetí, takhle sem bude tento pokryt dostatečně, a potom možná ještě jeden, ten bude takhle tady na té druhé straně, nebo takhle tady, tam bude čtvrtý, takže nějak takhle, a potom na druhé straně, tam, jo, tady někde, tady je velký kopec, tam se dají další opevnění toho typu B. Takže tak, takže to zase bude paráda. No. Takže já se do toho jdu rovnou mrhnout. Takže jo, no, já se jdu asi skopírovat, ty vole. Já teda upřímně nevím, jak se tady rychle po té mapě pohybuje. To upřímně nevím. A ono to asi nějak nejde, že musí prostě tak doletět vždycky. Je to moje asi čtvrtá mapa, kterou stavím, respektive já jsem, jo, kromě teda 11. září, tu jsem postavil já s tou sám. A tyhle ty, jakoby já stavím podle, že vlastně tohle jsem mapu stáhnul a vlastně jenom doeditovávám. Já potom ještě napíšu tomu tvůrci té mapy, jestli mu to nevadí. Pokládám, že mu to vadit nebude, protože jakoby, co, že jo, a když mu to vadit bude, to bude mít stejně uprdele, protože ty vole, nebudu to celý zase předělávat potom. Tak. Dobře, tohle skopíráme, teď si taky dojedeme někam. Takže teď se jedeme jezdit. Já fakt nevím, ono totiž jde dát CTRL-C a potom nemůže dát CTRL-V, to znamená, že takhle s tím musím posouvat. Což je pěkně jako pro debily. No a tak, no. Protože znovu to tam jakoby reálně chci stavit, nechci to asi radši, takže vezmu ten základ a ten si dodělám podle toho, jak bude prostě potřeba. Aby to nebylo nějak zabugovaný. Je, co je tohle? Tady je taky nějak postavený. Zajímavý. Tohle se to by mělo být neustoup office, nebo to bylo vlastně na těch si mapy, jste mohli vidět, jsme tady už někde hráli. A já jsem se konečně rozhodl, že tu mapu udělám trošku logicky, aby tady byl sever a tady byl jih, protože předtím jsme vždycky bojovali tak, že tamhle byl sever, teda tamhle byl jih. A my jsme šli vlastně bojovat proti jednotkám na jihu ze severu, jo, což jakoby úplně nedává smysl. Ale tak co, že jo. Tak. Tady já nějak tady umístím svůj těžký zákop, protože já ho tady asi ještě neumístím. Ne, hovno, umístím ho tady. Tak. Jo, nehovno je, že tady na této mapě nemůžu upravovat silnice, abych nejradši všechny předělal do toho, do normálně tady tý dirtovaný, ale on to nejde prostě, protože tím se nevím proč, ale nemám k ním přístup. Nevím, jestli to majitel nějak, jestli to tvůrce mapy nějak upravil, ale prostě nemůžu se ní dostat. Takže tady jenom jeden. Jo, tady bude takhle jeden, jakoby, možná už takhle víc na... Kurva! Začnu označovat, ty vole, s tomu jednomu, no kurva, tady už to mám, už mi tady chybí, tahle píčovina. Já se poseru. Tak. Teď to natočíme. A couvneme s tím trošku asi ještě. A co teď, soudruzi? Teď, soudruzi, co uděláme, že to zapustíme víc do země. A takhle to musíme nechat. A tady vzadu to jednoduše přiklopíme tím terénem. Jo, kdybyste se ptali, proč to nedělám takhle jenom z tohohle, z toho, že proč to mám takhle složitě, tak, když to chci dělat takhle, takhle to dělá hrozně díry. A já to chci mít trošku nějak jakoby normálně, aby ty zákopy vypadaly jako zákopy, takže to znamená, že to musím takhle. Dá si jde, a Zerk přišel na stream, tak to jo, ty máme kapu nacismu, takže vlastně už máme někoho, kdo bude moc na tuhle hranici útočit, haha, vtipný, co? Ach jo. Tak, já to udělám asi takhle normálně nějak. Jo, takhle, tohle to je dobrý. Potom to ještě nějak doděláme, zatím tady uděláme takovýhle.
kopečky. Stavíme kopečky. Ono teoreticky já vlastně ty vole možná tady ani nemusím stavět. Že bych tady nestavil vůbec zákon. Ne, postavím tady bunkr, postavím ho tady. Chci tady mít bunkr, chci mít bunkry! Víc bunkrů! Tak. Tady takhle, takhle to víc tady zaděláme, tady nejsou potom problémy. S tím terénem tady nějak. Jo, a tady takhle začneme urovnávat, takže to znamená lup. Tak. Tak, zároveň se píčo mrtko. Já si to moc něco pustím, možná. Michal, zkoušel si, jestli se do těch zákupů nezabugujem? Jo, zkoušel, ty myslíš, že jsem debil, kámo. Ty vole, za koho mě máš já do píči, že jsem nějaký vole, varezák ve stavbě, vole, map? Jsem jasný, že jsem to testoval. Takhle, netestoval jsem to na serveru, ale testoval jsem to normálně, že jsem to zkusil v tom singlu. To znamená, že jsem jenom ten můj výtvor jsem zkoušel v singlu a potom jsem to zkoušel ještě, že jsem si to vyložil, že stáhnul. A všechno fungovalo, takže jestli to nebude fungovat na serveru, tak asi půjdu zažalovat fuckaheadu. Že mi rozbili další server. Tak, takže by to zákupy měly mají fungovat, takže se není ničeho bát. Mám to vymyšlený, Jaro, ničeho se nebojte, je to geniální, si to stavím já, ne? Všechno, co stavíme, je geniální. Když se viděl ve Brnovice, že jo? Kurva, jsem to dosral. Pš, to nikdo neviděl. Tak. No právě, hej, držte hubi, vole, doč! Kurva, vy vůbec nevěříte, vole. Vy jste fakt zmrdí, hoši, já vás nemám rád. Vy mi prostě nevěříte vůbec v ničem. Všechno funguje, akorát se, buď si můžu, buď udělám dva typy, že buď se v něm dá stát, nebo se v něm stát nedá. Respektive, že buď jsem v něm vole úplně zasazený jak čurák. Což tenhle ten nebude, v tomhle jsem se bude klečet. Klečet. Tak. Ale já dneska musím s tím ještě specialisty, hoši. Dneska tady nemůžu být moc dlouho. Tak. Dobře, to máme dostavený, s tím, že já tady asi ještě dám nějaký materiál, ať to zase vypadá trošku normálně, jakože když vykopám zákop, tak zase tady, že jo, musí to být trošku nějak jako tady rozoraný. Jo, to je píšu jenom vlastně, já to nemůžu rozorat, protože to by potom nebude fungovat. Dobře, takže zase tak geniální nejsem, hoši. Zase tak geniální nejsem, ale tak co, že jo? Ne, všechno jde, když se chce. Počkat, co? Ne, dobrý, právě jsem zničil jedno přísloví. Tak, dobrý. Takhle, bake high quality, sledujte to, hoši. Tak, a kurva, já jsem to dosral. No, já jsem píčavadná. Počkat, takhle to být nemá, já to nechci. Nebo počkej, ukáž. Ukáž. Ne, nelíbí se mi to. Dosral jsem to. Chat, jsem v píči. Ono stejně tady budu vidět ty trávy. No do prdele, vole, já se taky poseru. Ne, dobrý, ne, nikdo to neviděl. Jestli jste mi to smějete vy, idioti, teď v tom chatu. Já se tam taky podívám, počkejte, vole. Jen počkejte. Michale, Brnovice, tvoje čtvrť plus jeden blesk rovná se čtvrt neexistuje. Ne, to není pravda náhodou. Mě už to hořelo několikrát, kamaráde. Vždycky jsem to patřičně uhasil. Jakoby jo, ale ono už by to pár blesků udeřil. Jakoby zjistili jsme, že jeden blesk nic nevzpůsobí. To, co jsme taky zjistili, dopíši, já to neopravím. No, tím nemyslím, no tady, no. No, jo, tady musím ještě tohle zadělat. Protože tady mi to nějak jakoby levituje. Takže to je prostě tady o tom, o zkoušení hoši. Tak, dobrý, nechám to takhle. Bude to tady trošku retardovaný, no tady jednou buďme rádi za nějaký zákopy. Hele, moje čtvrt na Brnovicích byla vždycky geniální, to znamená, že nikdy tam nebyl problém s tím, že by nějak hořela. Já nevím, komu to tady jinak jako hořelo to, jediným, komu to tady hořelo, tak byl, vole, Pepa. Tomu to hořelo. Ne, hovno, komu to schořelo? Co je tohle? Jo, a to je tohle. Kámo, mě napadlo tady postavit nějaký bunkr, jako třeba, že vezmu zase, vole, no tohle to zrovna ne. Ale že prostě vezmu, no tohle to taky ne. Jo, ty vole, já nevím právě kam, jakože tohle je hrozně debilně, někdo mě zjímá, jaký idiot tohle navrhoval, protože doslova, tady máte střílny a tady máte vstup. Takže vlastně, když si vezmete, že já chci bojovat s nepřítelem, tak vlastně bojuju z téhle strany.
A co kdybych chtěl třeba jako utíct? Jakoby, jako uteču? Hele, jakoby, jako takový nedostatek, co já vidím na tomhle stavě, je to, že když by se náhodou moje, můj oko dostalo do obležení, tak jakoby nemám vůbec naději se o tom tady dostat. Ale jako to asi inženýři ze naši projektanti internet modu to asi nějak moc nehrotili. To mě napadlo, že tohle to dám třeba pod ten, pod třeba nějaký bunkr. Takže to bych třeba ne... Kámo, to by mohlo být dobrý, když to dám takhle sem, sleduj. Takhle, sleduj. Děláme tady takovou, vole... Počkat, to se tam nedostanu. Počkat, co? Jo, ono to musí být proti tomuhle z tomu. Ne, počkat, co, vole? To je jenom rada, na to nebudu to řešit. Bunkr, dostaneš se do mě, pak nevle zaživej. No, dobra, do bunkru se dostaneš a potom z něj nevylezeš, ale takže jo, to je pravda, oni ty naše řopíky stavili, takže vlastně jsou nedobytní, oni prakticky byli nedobytní. Problém byl ten, že tam oni moc nepočítali s lidským faktorem, že jo, že oni by se stejně buď časem vzdali, i kdyby měli dost munice, nebo by to prostě, nebo by se ještě vzdali dřív, jo, protože jakmile tě všichni obklíčej, tak můžeš mít sebe lepší bunkr, ale ve chvíli, kdy tam prostě máš vole prostor metr krát metr v místech a to jakoby není úplně dobrý, takže oni by se stejně vzdali, že jo. I kdyby jim podle mě nedošla munice. Takže to je takový jakoby jako pravdivý. Ale jako teď se ví, že jo, že naše československé opevnění bylo prakticky nedobytný. Teď Němci na něm testovali všechny ty své zbraně. Oni doslova, když potřebovali otestovat. Hele, tohle by mohlo vypadat jako řopík. Uděláme z toho řopík. Z tohle z toho bude můj řopík novej. Hej kámo, víš co by... Oh, kurva, já jsem geniální. Hej, já jsem do píči geniální, kámo, sleduj. Já jsem to do mé vymyslel. Já normálně tohle si to dám na to. Hej kámo, hej ty vole. No kurva. No do prdele, už já jsem geniální. Já jsem se pak, ty vole, já jsem se... Ty do píči, já jsem se pak musel narodit, ty vole. Není divu, že moje rodiče jsou, že můj táta je inženýr, no do prdele, tohle se tak geniálně vymyšlený, hoší, tohle to, no do prdele. Ještě by bylo šiku, kdybych tohle stejně ještě jednou skopíroval sem a tam si toto ještě jednou dal, jakoby, že bych tohle celý ještě přesunul na druhou stranu. Ty vole, já jsem geniální. Ale to jsem dělat nechce, protože to bych musel zase všechno obracet. A to je moc práce pro mě. I když, soudruzi, neříkej mi nic nadarmo. Když já udělám tohle, a teď to otočím, tak si nepomůžu. Ale když udělám přesně... Vím co. Ty vole, jsem geniální. No kurva. Teď mi nemůžete říct, že nejsem, protože sleduj. A to takhle tady, necháme to tady, jo? Teď sleduj ty play. Tohle dám pryč. Jo, teď sleduj z kolika věcí je to složený, tohle. Z kolika vrstev je tohle ta píčovina složená, vole. Doslova pořád delituju. Teď se tohle posadit, kámo, kdyby se mi stalo, že se mi teď ten safe smaže, tak abych dělal někoho rozkopal. Kámo, to se mi včera stalo u toho mýho videa. Doslova, já jsem včera editoval video. To je 11. září. Znamená, doslova včera jsem to editoval a kámo, neuvěř, že to se mi stalo. Mně se ta poslední část, když se podíváte úplně na konec toho videa, tak tam je vidět, že... že vlastně... Jo, počítat, tak musím to upravit. Tak tam vlastně bylo vidět. Na konci, jakoby, jsem tam prostě byl v komatu a tam jsem to editoval taky nějakou tu dobu, že to tak jako zabralo tu chvíličku. A doslova mě se tam, já jsem to tam editoval a doslova už jsem to měl skoro hotový a já jsem prostě si to nějak neuložil, ale mě se smazala většina toho konečního prostě editu, takže jsem byl úplně vyrageovaný, že jsem to potom musel další, jakoby už jsem věděl jak na to, že jo, to je vždycky jakoby jednoduchý, když víš jak na to už, když prostě víš, když vidíte jaká tady ten se bunkr stavím, jakoby no, zapadlý to on skopírovaný, ale tak co, že jo, to bych vám nepřál mě sledovat, jak jsem tohle stavil, tyhle původně, no to by s vámi bylo ze mě, no to byste se mé posrali. To by jsem tady byl zoufalý celkem nad tím, jakoby já jsem totiž, já vždycky, když mi něco nejde, jakoby, tak potom začínám postupně ztrácet důvěru
A časem se mi může stát, že prostě na to, vyseru. Ale jakoby u tohle se mi to nestalo, protože jsem si fakt řekl, jo, to je dobrý, já jsem dobrý. Zkusím se... Ah, for fuck's sake! Jsem zase ji neoznačil. Michal Einstein, no tak nějak, no. Prostě musíš mít ty E se rovná MC na druhou a všechny tyhle ty věci, prostě musíš to... Musíš být prostě inteligentní. Dostatečně na tohle, aby si tohle byl schopný postavit. Víte, hoši? Tohle je prostě, jsou roky studií. Jsou roky výpočtů, do prdele. Kecám, vole, ani jsem nepočítal. Jestli se někdy něčím budu živit, tak to bude to, že budu dělat úplně absolutní hovno a budu stavět tyhle ty mapy. To je doslova podstata mýho života. Tak. Doprostřed dej bunkr a jak je ten spoj. Já vím, jak ty myslíš tohle, to, jo, jasně, to chápu. Já právě napadlo, že buď ten bunkr tam jsem jeden a jsem druhý, nebo jeden tam jsem, nebo tam na všechny tři jeden. Ale to by bylo moc high budget, jo, takže já tam dám možná ten jeden doprostřed. Ono stejně ta pěchota bude v těch prvních. Já tady to musím nějak skrouhnout, ať se tady potom dá chodit. A tohle bych měl taky skrouhnout, jinak se tady, vole, nebude dát střílet vůbec. Jo, tady už vidím ty nedostatky, vole, když se to vždycky dosere. Do píče, ale sledujte, sledujte. Tak zvětším, tak to tady začnu uhlazovat. No my to tady uhladíme, ať prostě se tady potom dá líp střílet. A vlastně tato kampaň by byla nějakých čtyř částí. Že první část by byla vlastně na těch hranicích tam vepředu, to by byly vlastně za ty vojáky a za ty četníky. A ta další část tak by vlastně byla za... Ah, for fuck's sake! Ta další část tak by vlastně byla za... vlastně tady na této hranici. A potom další by byla na tamtý další a potom poslední by byly nějaké prostě obrana v nějakém městě, že jsme úplně na sračky a že jsme prostě úplně v píči a stavujeme se a nezvládáme to a prostě umíráme a spousta casualties a je to v prdeli, takže tak. Zítra bude Hawkins, no to je pravda, vlastně zítra. Já už tam si na tom serveru, by the way. Už ti to funguje, nebo ti to nefunguje, nebo jak jsem to dosral, jak jsem to málo dosral, povídej, povídej. Já jsem si vlastně vzal inspiraci z ČSAčka, z Army. Ty bunkry jsem podle toho taky dělal, oni mají to podobný. Takže jsem absolutně geniální a nemusíte mi to říkat lidi. Já to vím, že jsem geniální. Já si tohle to reálně vždycky říkám, když tohle se stavím. Protože tady prostě není v tu chvíli nikdo, kdo by mi mohl říct, jo, jsi dobrý. A já si to vždycky takhle říkám, jo, jsem dobrý. Postavil jsem to. Takže vždycky takhle se jako tím sám se takhle chválím. Což možná není dobrá vlastnost, ale to mě těž se uprdele, protože do píči řekni, kdo by tohle jiný postavil. Jediný genius by tohle postavil. Tak ty vole, to, no tohle je líbavý. Že to tady není hotový, možná se něco v průběhu dosere a to budu muset jít předělat. Jako třeba tenhle ten spoj. No z toho mi jebne. Jakoby já to tady můžu, že jo, já můžu udělat takovou jednu věc, když nebudu líná mrtka, tak udělám tohle stoj, že jo. Takže vlastně vezmu si tyhle, že se označím, no to udělám své ručně, to musím udělat tyhle, když se to dívám. Ah, for fuck's sake. Nesnáším, když se překliknu. Tak, tady ten horní. Tak. Jo, to půjde takhle, tak to necháme, dobrý. Je to ve stejné výšce. Není to ve stejné výšce. A to mi je jedno, to je v pohodě. To necháme, to může být, to může to být, může to být tak. Může to být různé výšky. Nejde. Ne, jak to, že to nejde, ty chuju? Máte to jít. To ti musí fungovat, když mi to funguje, musí to fungovat i tobě. Tak. Jo, já musím pevně dodělat tohle, no do prdele, vole, s tím taky budu srát, ty 3 týdny, no kurva. Já mám to tak, aby potom ten server tím úplně neodpálil. Jakože potom se tam někomu nepodá připojit, protože to bude hrozně, jakoby, těma texturama takhle předělaný, ale tak to se mi nestane, že já jsem absolutně geniální, všichni to víme. Počkat, tady mi něco nevychází. To, že tady to sedí a tady ne. Já vím proč, protože ten zákop je níž. Já jsem si říkal, proč to nemůže být. Já jsem si říkal, že nejsem tak blbej, abych nevěděl, proč ten zákop nemůže být v nižší vrstvě. A vy mi to někdo neřeknete, že jsem absolutně idiot. Takhle to musí být, tak jak to sedí, dobře zapadá to do sebe. No, já jsem geniální už, já jsem geniální. Jako neříkám si to moc často, ale jsem geniální. Musím zmenšit trošku.
sami to sem vejde. Tak, já dotoču myš, co? Já dotoču myš, protože já tohle to neumí a pořád se diví, že já to umím. Tak se mu tak vždycky rád chlubím, že jsem něco nového postavil. A vždycky je potom nasranej, protože já to umím a on ne. Ježiš, ty to bude tenhle ten voser dělání tyhle si píčoviny, no to se vždycky můžu dosrat, já si zatáček, že jsem si zákropy dělal prostě zatáčkovitý. Jo, dobrý, nový slovo, zatáčkovitý. Michale, já vidím, že tam máš VV2 modpack na serveru, jo, já vím, že to tam je napsané, ale držubu. To nebudu přepisovat už, ale funguje to nebo ne, vole? To mi musíš hrát, protože to musí fungovat. A víš co, ten tu chybu si najdi sám. Najdi si ji sám, vole. Já ti hledat nebudu. Seru na tebe. Najdi si to sám! Buď velký klukár. Tak. Já jsem dneska měl i na armu. Respektive ten debil Jára mě zapsal. Jaro, proč taky nejsi na armě, ty idiote? Tam ty vlady budou na straně, že jsem nepřišel. Jsem si původně chtěl napsat omluvenku, potom jsem myslel, že je nepovinná dneska, tak jsem si řekl, to seru. Jdu stavět to. Řekl jsem si, že seru na to, jdu si postavit něco v internetku. Tak dobrý, ty vole, jsem geniální, fakt že jo, chat. Ty vole, no kurva. Jako ještě takhle to zatočit tady a bylo by to ještě EPSnější, ale to už je moc práce pro mě. To je moc práce pro mě, takhle to bude ideální, takhle to bude absolutně ideální. Tak, ty to musím zastavit hlínou, respektive ty to musím zagrivovat. Jak by řekl správný Minecrafták. Hodíme na to trošku dirtu. Ať mi to tady funguje. A for fuck's sake, teď jsem to dosral. Musím dát nižší strange. A for fuck's sake, teď jsem to taky dosral. Tak zvyšíme si tu. Snížíme tu. Já jsem to zase dosral. To bude asi tak geniální, jak jsem si myslel, nejsem, ale tak. Člověk se učí, že jo. Tak, potom to tady, ať to budeme uvazovat, kámo. Sleduj ty pleje. Dobrý, to musím zmenšit, jinak se celou poseru. Tak, dobrý. Kurva! Mě to tady přešnívá. Dobrý, to s tím nevšimnu. Nevím, musím to opravit, abych potom neunesl tu tíhu toho, že mi to nesedí. Kurva! Tak, takhle. A já už vidím, že já to takhle dám níž a tady na druhé straně to, no, do píče. Já to seru, vole, nechám to takhle, nikomu to nevadí. MC. Jsem natáhej. MC jsem natáhej, ale co? MC je dobrý. Ach jo. Michale, buď tam no copyright songs. Tak mi něco pošli, vole, to mám pouštět. Pošli mi to. Lachimos, pošli mi to něco. Já vždycky říkám na streamech, já klidně tady pustím nějakou muzičku, ať se veselí. Ale prostě musíte mi nějak něco poslat, protože já nemám prostě hudební sluch. Teď jsem to zase dosral, já se poseru, kurva. Fuck sick. Dobrý, jak to bude dobrý. Bude to dobré, buď dobrý. A on ty vole. Tak, dobrý, to sedí. Už problém ještě nějaký, mapo. Nemáš dobrý, jsem rád, jsem spokojený. Michale, jdi na Discord. OK, Jaro, jdu na Discord. Je praselíný. Jdu na Discord. Ale je to prase. Ne, to není on, to je Bobo. Toho nechci. Mí se všichni na tom Discord serveru jmenují Jara 44. Tuhle mapu, ne tuhle. Ukaž. To jsi tam chtěl za mapu, ty praselíní, vole. Já jsem tam nahrál tu správnou. Ukaž. No ale však tam ta je, tady, ty idiote. Však tu jsem tam dál. Co kecáš, vole, to tam je, vole. Jsi blbej.
Ale já, to tam je, jo, je, to prdele. Ty vole, okej, okay. Já to kvůli tobe savenu a to tam, jdu ti to ukázat, že tam ta mapa je. Jsi takový idiot, já jdu kvůli tobě, budu muset zase vytvářet novou složku, ty vole, z tebe by se taky jeden posral, kluku. Dobře, vypnu to, teď jsem zase lagl. Tak, sleduj. Dobrý, já nechci ukázat iPadu, protože by se tam potom lidi napojovali. Takže tady, server. Jo, vidíš tohle? Vidíš tohle z toho mapu, Jaro? Vidíš tohle z toho? No, však jasný, Vietnam. A co s tím, co je za problém, jakoby, že tam je napsaný Vietnam? Takhle se ta mapa jmenuje, ty idiote. Ty idiote negramotný. Takhle se ta mapa jmenuje, víš, ty blbe. Jenom ona se tak jmenuje v tom logu, kdyby si tomu rozuměl, trošku bys to chápal, vole. Tak. Tak jo, já ti tady ještě najdu, ty vole. Dobrý, givnu si mapu, a bys mi ještě věřil, ty blbe zasranej. Tak, vole. No, vole. Je to ta správná, ne ty blbe, idiotský. No nemáš na té obrazy, no to jsi asi blbej, já nevím, za to já nemůžu. Tak, tak si říkám ti, přeinstaluj si to. Vidíš, teď kvůli tobě to tady nemám, ty mám ukáž, že už mi to zmizelo. Prostě to teď není, takže musím vytvořit novou. Já prostě máš ale problém ty a já, víš, to já nemůžu. Tak, jed. Ale já ho tam nemám, no tak ty Jaro, ale to jakoby za to já nemůžu, víš, že ho tam nemáš. To jakoby, to není můj problém. Tak, 1908, to tam se předat do té složky. Tak. Fuck sake. Jestli jsem teď zjistil, že se mi to neuložilo a teď kvůli tobě budu muset znovu se jí předělávat, tak ti rozbiju hubu. Přímě doufám, že se to tady stalo. Tak, dobrý. Jdeme tam. Udělal jsem to 5krát, no, tak máš asi problém nějaký, ty vole, já to... Teď vidíš, že mě to funguje a tobě ne, ty vole, tak napiš někomu jenom, ať to vyzkouší, že jo, přesně víš, no dobrý, je to tady, easy, jsem geniální. Tak, Lachy mi poslal nějakou těžkou muziku, tak jdeme zkontrolovat. Do piče, já jsem to taky překlik, já jsem idiot! Ukaž, co tady je. Tak. Tak, řekni mi, když to bude slyšet málo, tak řekni. Já to zase nechci pušit úplně nahlas, ty vole, abych sám sebe slyšel, víš. Tak, ty jsi musím vrátit chat, ať vás vidím krásně. Tak. Tak. Výborně. Tak. Takže tak. Jo, good. Super. Tak. Takže, jo, ten bunker dáme asi sem. Bunker. Tak, tak. Já musím vymyslet taky sem ještě, ty vole, tady velký jak čurák. Čurák. Tady potom ještě tenhle, ale to nevypadá úplně jako hropík. Tenhle ten jsem říkal. Tak, pojď. Pojď mi, kamaráde. Ha, super, jsem geniální. Tak tady asi nebudeme dělat vykácený let, protože tady přece jenom... takové vysekání ani nebylo. Takže tady máme liny, ty vole, ale já to se kvěl nahovno, že by to mohli flanknout, ale tam je uprdele. Já to zůsobem, já tady budu hrát uprdele. Oh, fuck sake. Měl bych to dát pryč, já to si dám pryč, tohle, to tak vypadá.
No ne, nechám to tady. Dobře, takže máme jeden ropík postavený. Takže sem dáme, já bych ještě jeden, já bych to lumina skopíroval. Já jsem idiot. Já to skopíroval, blbě. Kdy budou MC minihry? No to nevím, ale kamaráde. Ale mohli bys mě dát, by mohl být prdel. Tak. Takže tohle si to dáme, jeden dáme tam takhle. No to je přece jenom hodně velký. Tak, kamaráde. Jak se máš, jo? Mám se dobře, díky megaplayery. Tak, děkuju, mám se velice dobře. Tak. Výborně. A tady to asi pozměníme. Tady bych tenhle ten možná dal takhle na stranu od toho. Ten bude takhle vedle tohohle z toho. Tak. A tady bychom mohli nějak víc udělat tu síť zákopů, přímě. Když se na to tak dívám, chat. Co říkáte? Ne, fakt jsem nechtěl. Tak. Tak. Takhle. Dobré. Tak. Tak. For fuck's sake. Chci také označit jenom. Tak, paráda. Tak, če, toto to vypadá dobře. Super. Tak, tady by to chtěl nějak prodloužit ten zákop jakoby dozadu. Že se tady vyloží nějak jakoby ještě zvětší. Nebo mě jako napadlo tady ještě udělat jakoby... Takhle tady jakoby, tohle odkopat, jo. Ne, počká, ono, tohle se to vrátím. To dáme takhle, jo, už to mám vymyšlený. Musím si označit. Tak, dobrý. Jo, tady už je to třeba hodně vysoký. No, to se potom zarovná. Tak, dobře. Dobře.
S čímže... Strlové. Tak. Ty vás jsem geniální. Tak, co na to říkáte chat, co na to říkáte? A bude i členství někde, někdy. Byl to, vylepšil jsem VV2 modpack a má asi, VV2 modpack má asi 2 MB, ok. Bude i členství. Jo, myslíš členství jakoby na YouTube? Jakoby, že se to zaplatí, šo, tak já to někdy udělám. Ale já jsem právě myslel, že to někdy, že na to nikdy nikdo nezaplatí. Protože, že to je poměrně malý kanál. Tak. Tak jo. Takže to máme tady tohle to postavený. Jsi geniální, ano, děkuji. Už mi to říká i stream chat, takže už na to musí být něco pravdy. Oni by si to jen tak přece nevymýšleli. Oni si to určitě nevymýšleli, aby mě jenom pozvedli. Ah, for fuck's sake! Já tohle se vlastně musím zničit takhle. Tak. Ctrl V. Výborně. No. To bude dobrý. Snad to moc neposeru, tady ty zákopy. Tak. For fuck's sake! Tak. Dobrý. Tak. Dobře, jak se máte? O, mám se dobře, ahoj, vítám všechny příchozí, vítám vás, jste všechny, správná volba, ano. Pozerám tě poprvý raz a jdem dát odběr, to jsem rád, velice věc, vítej této rodince. Tohle je poměrně netradiční video na tomhle kanále, i když jakoby Antrenetko tady máme hodně často, možná vlastně posledních 5 videí bylo asi jenom Antrenetko, a tak co. Tak vlastně Antrenet World Group, já to vlastně ty stavím pro tu kampaň, tak stavím nějaký zákopy, protože ty budou jakoby potřeba. To by byla vlastně obrana hranice, mám to názvu, stava pohraniční opevnění vlastně, jsi super YouTube, oh, děkuji. Ale tak zase tak super asi nejsem, ale tak, děkuji. Tak, každopádně to bychom měli asi tohle to opevnění postavený. Myslím, že já jsem říkal, že bych tady udělal tuhle tu kokotinu, jakoby nějaký takhle vchod někam. Podle mě taky není úplně špatný nápad. A ne, já si tady má cenu, bylo moc práce, dlouho bych se tady zdržoval. No s takovými těma klukovinami. Já musím to takhle zvětšit. Dobře, tak on to tady zasený.
Tak, a tady to opevnění, já ho jsem jakoby zamňák. A přemýšlím, kam ho zase, jestli jenom zase doprostřed, nebo jestli bude také po téhle z té straně. Ho jenom asi zase doprostřed, tak vypadá, to bude asi takový jakoby nejlepší. Možná před to, že bych to dal. Možná, jo, vím jak, já to dám jakoby takhle. Bude to takhle tady a bude tam vlastně ten vchod. Jo, to bude hodně dobrý, to bude dobrý, jak hodně jakoby. To bych mohl vymyslet. Že vlastně do toho bude vstup z toho zákopu přímo. Tak. Tak, kamarádíci, soudruzi. Máme tady postavený tohle. S tím, že já tady musím ještě tady tohleto vyorat. Jo. To znamená, že to tady musíme nahradit. A jde o to, jak to moc, jo. A ono možná, já se nám stůl, já to vyřeším. Table. Jo, sledujte ty play, hoši. Jste připravený? Aj, ne, to je moc, já vím co, já vezmu se normální table wood. Já ho takhle zmenším pomocí toho. Takhle ho skrouhnu. Takhle ho otočím. A teď takhle půjde takhle sem. A ono tam jakoby budete vidět přes to, ale tak. Tak a dáme tam nějaký note na to. Ať si tady ten do tebe v tom zavřený, tak ať si může psát svoje poslední dopisy, ty vole, protože z toho se voda asi úplně nedostane. Tak. Ano, tam asi ještě telefon. To bude hodně netradiční věc, jakoby v řopíku, ale tak. Lampu tam být nemůžu. Teď jsem dokončil opevnění okolo celé Paříže na mapě Paříž a bez toho editu, co používáš nebo co to je. Jo, tohle je editor, tady normálně, tady to je jednodušší v tom, že tohle se potom nedá zničit. A mě úplně, já jsem to si udělal, ty jsi prostě, no, ty jsi tam prostě to stavil jakoby pomocí těch modů. Ale tohle je editor, je to funguje trošku jinak. Ale jakoby chápu, o co tě jde. Já jsem rád, jo, aby se měli pouštět nějakou pěknou muziku. Vím, o co, jakoby, co myslíš. Je mi to úplně jasný. Ono takoby jde postavit, ale tohle to bych jakoby nepostavil, protože tohle ty opevnění nejsou jediný, co já jsem tady postavil. Já jsem tady postavil třeba tuhle tu cestu a tady tohleto. To by si už normálně neudělal, protože cestu nepostavíš jen tak. A já tady upravuju spoustu věcí, tak aby to tady mohlo fungovat, takže... To je ta hlavní věc, to je to, oč tu běží. Takže to máme také tady to opevnění. Tady musíme ještě udělat. Tohle. A se skrouhneme. Tak. Výborně. Tady jsou nějaký mezery, ale to nevadí vůbec. Tak. Takže tady bude normálně vchod do toho opevnění z těch bunkrů. Jo, tady mám nějaký křák, to nechci, to se mi nelíbí. Křáky pryč, ty nebudou v mých okopech. Ježiš, já jsem to zase postavil moc vysoký, ty vole, já to teď vidím. Nic, to tak tady snížím. No, to je vidět hodně. Když to dám takhle tady upravím tyhle cty. Dobrý, to nebude takhle. Tak.
Pěkná muzika, myslíš internetem? Jo. Čau, dal jsem lák, jinak super. Dal jsem lák a zvoneček, super, jsem rád. Už to jde, chuji. No vidíš, Šáro, jak to jde, ty praselíný. Já jsem říkal, že to funguje, jenom si sešlí jiný hovado. Jak se máš? Já mám se dobře, děkuji, mám se dobře. Jak se máte vy? To je hlavně to, o co jde. Jak sám stream líbí a tak. Jinak koukal jsem na tvé staré videa a byly fakt super. Jo, no tak to mi musí přesně specializovat, teda přísně říct si, o jaké videa si jedno, on je tam spousta. Pod čím si já můžu představit, že jsou starý. Takže potřebuji blížší specifikaci. Tak, já si jenom asi... Tady si tak zase snížím tohleto. Tak, paráda. Ještě takhle. A tak, mě to nahoru baví, no vidíš, Lachime, jak se bavíš. A vy, Lachime, vypaříte to ten čarovňák, nebo ho nehrajete? Nebo jak, cože si přivítal na stream? Já to zase nemůžu také stavět tady, protože když budu koukat z toho zákopu, tak třeba teď nevidí nic, že jo? Ono se to jako ještě zarovná, ale... To je důležitý čumět na tyhle ty věci, když editujete ty věci, protože potom přesně se vám může stát tohleto, že ono to není vidět na první, když vidím takhle, to je vidět, jako kdyby to bylo perfektně zarovnaný, a teď když se podívám, tak tady prostě vidím tyhle ty nerovnosti. Takže to je taková hlavní věc. Dobrý, to jdeme zarovnat. Ať to prostě nějak vypadá. Jo, tohle tady vůbec nevadí, že to máme jako ten výlez, že ty byly tak normálně dělaný. Tenhle ten bude třeba víc tak jako zasazený. Tady jsem zjistil, že tady to mám takhle. Jo. Jo. Tak, dobrý, to začnu vidět. Dá se tady nemají chodit. Musím také snížit trošku ještě. Tak. Tak. Michal dlužíš mi sígo, nebo spíš karpku cigaret. A je, to bylo zase nějaký mysl, že jsem někomu něco slíbil. Dopadlo to tak, že všichni začali čítovat. A je, no, takže čarovňák. Sázka, je. Mám nápad, udělí kopec a tam udělí bunker s kulometem. Jo, šlo by to, no, já to dělám tam vzadu, tam vlastně celá další vojenské opevnění. Nechceš udělat výklenek na kulomet? Myslíš, že jakoby tady v tomhle tom, v těchto jsem vzložen zákopu, ne v tom bunkru, jako šlo by to, no. Tady jako nějaký tenhle sandbag vydat, dát ho jako pryč, aby z něj byl vyložen jakoby výhled. Třeba tak nějak takhle sem, aby to měl na cestu, že jo, ten kulomet. To by šlo, to není špatný nápad, kamaráde. To není vůbec špatný nápad. Tyva, že jsem tohle nestreamoval dřív, tyhle ty moje
dělání těch vole map, protože potom bych si ušetřil přesně ty problémy s tím, že něco nevím, jak by to mělo být a tak. Tady zádu je vlastně jediný, jak to bude vysoký, že jo, tady to bude jako jedno, protože tady jde o to, aby to se nějak sedělo. Tady mi to furt nějak nesedí, tady třeba tohle se nepotřebuju, tohle z toho. A zpět, co to je tady potřeba je. Teďka tam mám nápad, ctrl v. Tak, sedí, a tady to ještě nesedí. Tady vyhladit, ty vole, já to mám moc jakoby, tady to mám moc vysoké. Všechno to je moc vysoké. Ježiš, já jsem si tady zase udělal nějaké problémy. Mohlo by si taky malý stanoviště s dělama, jo, to by šlo, tedy nějak za tohle se to dá nějaký děla. To by šlo, to není vůbec špatný nápad. Děla by se hodit mohly. I když jakoby, že nebudu střílet, ale tak... Ty vole, já se to poseru. Zasraný zákopy, vole, že jsem je nepostavil jednodušej. Že jsem tam nedal jenom sandbagy, tyhle, to by tak ulehčilo práci, tak ohromně. Ano, či si to vždycky, kdybych ten bunker ještě zvednul, všechno, jakoby. A to bych jsem to musel dodělat všechny píčové. Jak to máte ty výhledy, jako nezumím, že v polovině těch zákopů ani nebudeme, že jo. Tak, tady projedeme tímhle s tím uhlazovačem. Ty vole, se poseru, ono tady pořád je nějaký problém s tímhle s tím. Dobrý, tady prostě na téhle straně nebude dát vůbec vidět, to je jedno, to mi je uprdele těžce. Dobrý, tak. Jinak se tady vidí v pohodě. Jo, už vidí v pohodě, nádhera. Tak, když si dáme tady details, tak tady je vidět nádherně. Když dáme materiál, já to tady ještě takhle najebu. A nebo zákopy pro tanky. Jako to by šlo taky, no. A ty tady si budou stát jako podpora, že jo? To takhle zase nepěkně ořízne vždycky, ale tak s tím mám dělat, že jo, to nevolí v ním. Tak, teda ať v tom bunkru nemám ty. No super, tohle je funkční, mám tady rádio a note. Tohle se dám asi pryč, to mají být ty proti větru. Tak, to může jít pryč, paráda. Takže tady, jo, tady dáme šest pryč tyhle. Asi tady zabiju nějaké stromy. Stromy zabity. Ekologové mě právě zabijou za tohle, co? Že jsem zničil stromy, ale tady je stromy další. Ha, nikdo nejčit, ha!
Ale si to nemusím dát někam jinam, je to zase nevypadá tak prázdně. Ale musím to víc uhladit. Tak, uhladíme to tady. Vyhladíme to tady jako Polsko. Nádhera. A teď jdeme vyhladit ty křáky. Dáme tam znovu, protože jsou probugovaný. Výborně, já jsem geniální hoši. Tak. Tohle to nechci a dám sem nějaké tady ty buše. Nějakého buše sem dáme. Vtipný, co čet? Haha, buš, chápete, jako ten prezident. A to je nikdo nechápe. Tak, mezi to také naházíme se pár těchto z těch. Tak, a něco by to sem chtěl dát. Možná to tady mám vykácený, jakoby, že tady dřív byl les. Ale to jsem zase jiný, tyhle to dělat, to musím se víc kopírovat. No to je moje lenost moc velká, abych to dělal za celý od znova. Tak. Já jsem se to nedíval. A jak tě napadl název A Bridge Too Far? No, A Bridge Too Far mi napadlo podle stejnoměného filmu, A Bridge Too Far. Já nevím, já jsem asi... Jo, jak ti napadl název na Bridge Too Far? No, tak to je podle filmu, že jo? A tu simulaci výstřelu dělá, by si taky mohl udělat skrytým tankem. Tak jako ono to jde udělat, že jo? Ale zase tohle to má být takový mapa funkční, tohle já se s tím starat zase nechci. Já když jsem na to klikl, tak jsem si myslel, že je to Minecraft. Jako jo, no, je to možný, no, jestli to někdo myslí. Je to možné, jestli si to mohl myslet. Co třeba nějaké kameny, jo, to šutry by šly, a musíte brát ohled na, nebo také musíte myslet na to, že to je bojová zóna, respektive to je bojiště. A tam by bylo blbý, kdyby oni doslova ve svém výhledu střelby, tak měli šutry. Jo. Takže tam ten výhled musí být prostě perfektní. Aby měli výhled. Čeho jsem přišel? O, tak po povídání a postavení zákopů a tak. Ty vole, čím dál víc mi to seká, to není dobrý znamení. Jako ono teď, že jsem ve vzduchu, že jo. Takhle už to mám zase na takovejch... No, ty vole, aby Matesově neexplodoval kom z toho. Já se poseru, já jsem to zase se zrušil. Na Discord jsem ti poslal ty předlohy na kulomet. Jo, tak já se mrknu, počkej. To já se hned mrknu, jenom tady dojedu s tímhle, s tím nějak k tomu bunkru, tamhle máme. Prosím vás chat, mohli byste měli zjistit, jak se jmenovaly ty typy opevnění do roku 38. Ono vím, že byly asi tři typy, ale já potřebuji aspoň dva znát. Ať to potom podle toho můžu pojmenovat. A v případě zjistit nějaký vesničky, nějakou nejlépe v oblast, která byla právě v okruhu toho. V okruhu toho... Jo, už vidím. Ono se to celé to blbě vidět celkem, ale už vidím. Jo, to by šlo nějak, to by šlo. No, tak nějak. Tak, či co děláš? O, tak stavíme opevnění, taká i běžný den. Tady je výhoda, že tady jsou tyhle ty myslivny. Ty mají taky trošku výhled. No, každopádně, teď dodělám tenhle ten design toho. Vykácených stromů. To klidně vlastně můžeme dát. To vlastně můžeme dát i takhle sem. Když tak chat, má z vás někdo vůbec praxi v tom, v dělání s editorem? Dělal z vás někdy někdo s editorem? Jestli se mohu zeptat, ty vole. On to teda bude trošku bráně v té střelbě, když se na to tak dívám.
a tak ono to, a to snížím ještě všechno trošku a nebude to tak vadit. Oni se stejně by se ty nepřetelné neměli dostat ani tak blízko. Nechceš udělat nějakou malou základnu v lese? Jako šlo by to, tady jde o to, aby to mělo nějaký smysl, že jo, nějaký význam. Protože oni když stavěli tohle z toho opevnění, takže jo, oni to stavěli jakoby jednotně, protože v té době, že jo, nebyl zvykem, že stavěli malý základ, že by byli stavěli nějaký malý bunkry, ale prostě stavěli tyhle si opevnění, že máš do toho linii nebo zikřvídovu, že jo. Jsou obrovský prostě kusy, prostě železa a betonu, kde prostě to je prostě hrozně dlouhý. Táhne se to v jedné linii a prostě že jo, tak druhá světová dokázala, tak oni to všechno, druhá světová je příkladem toho, že prostě že to všechno obejde, že jo, že to je to, co vlastně Hitler dokázal, že vlastně můžeš postavit sebe větší kolos, jako máš třeba Maginotovu linii, ale on prostě stejně, on to stejně obejel. Takže to je potom taky na hovno, když, když ty prostě postavíš tak gigantickou hranici a oni ti prostě obědou. Oni ti obědou jak tvoji holku. To je prostě na hovno. Je to na hovno, ale tak nic s tím neuděláš, jo. To je právě to, podle čeho má být tohle postavený, že to má být vlastně postavený. Aby to působilo jakoby, že to má také má, nebo že to je takový jakoby. Aby to prostě působilo dobře, no. Aby to prostě, no, aby to prostě působilo jako masivní prostě linie. Ono, přemýšlím, kde to budeme přesně bránit, nebo jak se rozdělíme, záleží, kolik lidí přijde na tu kampaň. Neslyšel nějakou, jo, já ani nevěděl, že to existuje, myslíš ty takovýhle typy zákupu, chtělo by to trošku života do toho streamu. O, to drž hubu. Tohle má dost životný stream, nebo snad ne. Máte tady muziku, buďte spokojený, pane bože čet. kde si představuješ, že ta pozice je Morava Čechy? Mělo by to být někde v českém, v Lužických horách někde, nebo prostě jak máš Mařenice třeba, nebo nějak tak. Takže nějaký vesničky prostě, jak tam byly. Nejlepší nějakou mapu, že by to prostě ještě upravil. Prostě na těch vesniček, ať tady přejmenu tyhle ty vesnice z toho. Z té České Sibiře. Tak, a teď jdeme dodělat tuhle věc. To znamená, to mě vždycky baví, to takhle dodělávat tímhle. Tak, teď to takhle změníš, tady třeba tady opět vynecháme. Tak, jak to vypadá. Tak. A gleňák bychom to mohli nechat. Dobrý, takhle to bude dobrý. Ono, jak se na to dá ještě tohle a teď když to překryju tím. Když to na to nájebu ještě tady nějaký ty sambušs, přes který už nebude vůbec vidět, počkej, sleduj. Jo, těch se moc radši nedám. Zadám jeden takhle sem, druhý takhle sem. Ono totiž nevěděl, že tyhle se nedej dávat nahoru dolů. A teď tady upravím tohleto. Jo, teď se to vyhladilo. A je přesto líp vidět, tam vlastně teď mizela ta tráva, což je výhoda, že vlastně tady zároveň ta tráva není vidět moc. A tenhle ten bunkr by měl mít perfektní, jo, ten má perfektní vizuál, no jo. No do prdele, jsem snad nějaký inženýr, ne? Úsek L1 Jitravec, úsek 2, L2 Petrovice, jo, Petrovice, co znám, tam byla Mařenice, Studený, Všemily, Michale pod za námi na Discord. Udělali tam někde pole nebo vysokou trávu, jo, to chci udělat. Udělám tady někde vzadu taky ty pole a takhle. To je dobrý, to se mi líbí právě hodně. A ono, jestli se naplnu na severu, tohle takhle moc není.
Tak, my zastavíme hodinu tohle stočet, ty vole. Ach jo. Ještě bych možná dal takhle sem nějaký dřevo vykácený. Ať to tady není úplně jednotně, ať to tady je víc, ty vole. Když už to dělám, tak to nějak vypadá, ne? Co druzí. Ctrl V. Dobře, tak... Ah, fuck sick! Nesnáším to, když se mi to zruší. Fuck sick! Tak, přiblížit víc. Tak. Slovo. Chat, sledujte to. To jsou play, tohleto. To opič, já jsem geniální. Tak. Já už vidím, jak na té akci budou všichni nasraný, že se přes tohle to nedá střílet. Mně to je úplně jasný, že všichni budou úplně rage quitlí, včetně Bepise, ty vole. Bepise je vždycky rage quitlí, když to nedá přes to střílet. To bude paráda. Tak. Tak, dobře, necháme to takhle, nějak to vypadá. Ještě by to tam chtělo dát takový ty píčoviny. Já se zase nedělal do chatu, ale... A kdy tam bouchlý vozidla, prostě to by šlo, no. Máš pravdu, nějaký možná proslov k tomu. Na Discordu máš mapu opevnění v Lužických horách. Oh, děkuji. To je na mě moc, to by zase se odpálil internet. Tak. Tak, chat. Dobře, nějaký vehikly tam dát můžeme. Kolik je, vole? Už za chvíli nemusím. Tak. Asi ještě tyhle dva stromy budu muset dát pryč. Tohle je takové velké opevnění, musím říct si. Máte, jako, no to máte sice jenom jeden ten, ale máte tady hodně jakoby zákopů. Tady vlastně vidět ten hraniční přechod. Tak, dobrý, no to máme tohleto. A nějaký vehikly jste říkali, že dáme, jo. Takže... já nevím, ale jakoby Wagen. A ty tady, že, co by tady ty dělali? A ono hlavně nějak nefungují ty druhováleční. Hlavně to nepřání, aby každý neměl 15 FPS, no to nějak pravda, no. Mě nejdu spavnovat ty, no tohle to mi jde spavnovat. To mám taky strach, že ty to všechno. A to je blbost, to nemůže, tohle se neodpaluje, že to odpaluje něco jiného, ty vole. Tady totiž jsou nějaký věci, které to prostě odpalují totálně. To moje vina není čet. Nic, já jdu přejmenovat ty. Vím, jak tohle to pojmenujeme. Pojďme do chatu jenom. Jo, Petrovice, to se bylo jmenovat Petrovice. No. To bude dobrý, Petrovice jsou dobrý. Tak, Petrovice. To uděláme, tohle jo, tady jsou, tady je další město.
Tak, tohle to pojmenujeme jak? Tohle je Buchov, ale my to pojmenujeme... Všemilej. Fuck. Všemilej. Tam to pojmenujeme... Maření si se dál nechci úplně. Ale dáme sem takhle... Tady tohle se bude jmenovat Hřmanice. No, co s tím takhle necháme? Jak to bych pojmenovali? Opevnění typu B. Takže na to dám Ačko, jo, a přejdu níž do chatu už. Nějaký easter eggy tam jde, jo, já jsem, ty vole, jo, já jsem to vlastně původně, já jsem si původně chtěl stavět svoji, jakoby svoje město a bylo by to tam zahrnutý, kdyby právě nastala to kdyby nastala jakoby válka, kdyby prostě přejeli to opevnění rychle a dostali by se právě k nám a to naše město, tam kde bydlím já, to je vlastně předtím, to je před Plzní, takže to vlastně byl takový úsek, ve kterém by se bojovalo, tam by nebylo prostě opevnění a tam by se fajtilo. S čímže... A já tam takhle za to... Opevnění... A for fuck's sake... Opevnění... A... V těch městech nějaký opevnění, jakoby mohl bych tady nějaký udělat. Ale tady jde o to, že já to chci mít, aby se tady aby to město nebylo jenom o tom hraní, aby to tady nebylo jenom o tom útoku na to Československo, ale aby se tady třeba aby se tady dalo hrát rok 38 třeba, že jo, ty četníci, třeba za četníky, že bychom tady hráli a takhle, jo, aby to vlastně nebylo jenom o tom, aby to prostě mělo víc toho, víc využití, proto ty města nechci opevňovat, si by se v případě opevnili právě v tom, na tý misi speciálně. Udělím mapu kam Crystal Lake, to neznám, ale. Takže to je ten důvod, Michalovice, a jo, já tam dám nějaký Michalovice, to je dobrý nápad, to je dobrý easter egg, to dáme za to. To bude tam, kde se začíná, to bude vlastně takový ten. Tady byl, jo, můj velký problém je ten, že tady v té mapě, tak nejde smazat, já to savenu, abych mohl savenu, aby jsme to si nesmazalo, tak. Jo, a dáme postavit tu louku nějakou teda, tu bychom dělali sem, jo, tady nic není, tady dáme louku velkou. Tam nic není, dáme louku, ať to vypadá prdel. Takže tak, chat. Tady bude dobrá louka. Takže materiály, farm. Size. Já to nemám tady v tomhle tom. Size si zmenšíme asi. Tak. Tak, sledujeme to. A já teď nevím, jak se ono ty vole jmenuje, ale ten. To takhle tady dám ještě takhle jakoby nějak. Ať se to trošku rozbije. Dobrý, ať je trošku narušený, chápete? Ať je to trošku narušený jako Viper. A už se složím, že mi spadl ty vole ten komp. Tak, a to tady musím takhle ještě upravit, teď tady je prostě vidět, že to je takhle to. Jo. A ty tady, vole, přes editor. Tak, přes objekty, a teď já nevím, jak se to jmenuje, cr, něco. Crane. A to není ono. To jsou ty, jo, to není ono.
Já nevím, jak se crop. Jo, jo, to bude ono. Crop to bude. Jo, to je ono, super. Tak to mám tohle z toho, abych tady mohl udělat tu. A takhle to tady musíme nějak na to najebat. A víte co, chat? Delítneme. Tak, tady uděláme takovýhle ten si skopíru a takhle ho sem najebám. Strle V. Kurva, mi se to pomíchalo, tyhle všechno. Tak, chat, to není dobré vůbec. Tak, něco musím najít. A tak to tady naplacujeme. Lak, dobrý, já z toho ještě savenu, ať si mi to nespadne. Ten edit je přímo Fontanet, ano. To máš normálně, to se tam dá najít, má v editoru, ano, má to tam upravuješ. A já vlastně jsem si stáhl mapu a to jsem si vlastně přeeditovávám, protože celý bych to znova stavět nechtěl. Víte, to radši nechci vidět, kde bych byl, kdybych to teprve začal stavit, tu mapu. Bych měl pár silnic. To je všechno. Ani terén bych pořádně neměl. Tak. Oh, for fuck's sake. Jo, přišel jsem na jeden problém, díky kterému tohle přesně nemůže fungovat. Tam musíš jenom najebat ručně, ty vole, já se poseru. No. Já potřebuji najít balíky slámy, když si jste myčit, jak se jmenuje balík slámy tady, jak ho najdu. Potřebuji balík slámy. Takže ten edit si normálně můžeš zvolit. No má je to editor, že potom to jediné, co musíte, tak to prostě musíš potom nahrát na workshop a to si potom musíš stáhnout. Ten proces není moc složitý, ale na poprvé to nepochopíš. To ti říkám. Já jsem to taky na poprvé moc nechápal. Ale když je takhle, jakoby, když bys mi to ukázal před ty vole 3 rokama, tak bych ti tady na to čuměl, ale já bych nechápal. A potom jsem to pochopil jakoby rychle, ale... Tyhle je Vietnam mapu postavit. Jsme našli mapu a tady měla by ty tunely v sobě zabudovaný. To je taky tyhle prdel. Mimochodem, jak se vám líbil video včera, jo. Nechci tě odtrhovat před editování, ale mohl bych dostat nějaký ten výcvik. Týpek v pátek mi řekl, že v sobotu jdeme na to, ale je v pondělí a já furt nováček. No, protože si možná nepřišel, my jsme dělali výcviky a to si nedorazil. Tak to musí napsat důstojníkovi. Napiš. Podle mě čeho udělá. Winters, neboli Patrick, nebo na Pešárovi. Ten čeho velice rád udělá. Takže to mé napiš, protože jak oni teď budou další, by teď měli být jakoby pro nováčky kompletně. Ale na mé si napiš důstojníkovi do soukromáku nejlépe, ať se těm nespamuje chat. Ať by tě neodepisoval nebo nic, nedal by tě vůbec vědět, tak mi napiš, já mu dokopu. Ten takový uprostřed natáčení a zavolí na tebe týpek, hej Michale, ty vole, to je pleja, totálně na hovno.
Dobře, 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 dobře. Tady to tady jinak našupeme to tady. Tady to se dělá složitější, než jsem čekal. To pole. Protože já jsem to zkoušel, to jsem vyloženě musí dát tohleto. Takže to je tak takové na hovno, no. No, máme pole, asi. Tak. Tak, omrkneme, jak to vypadá. No už si to tady vypadá celkem pěkně. A nejlíp to tady vypadá chvíli, asi takhle odpoledne, no ta mapa. Když dáme storm, tak by to vypadalo ze deště. Na to vypnem. Jo, ty vole, já čekal do 16.20, chápu, že není furt čas, ale pak jsem, jestli musel jít na 10 minut pryč, chápu moje chyba, ale víš jako no. No, takže jo, tak právě to o to jde, že jo, že se prostě tam chyběl tu chvíli. To je ten problém, to je ten kámen úrazu, který asi tam přišel. My taky nemůžeme čekat na všechny podle toho, jak mají čas. Prostě vícek je a hotovo. A ten nováček si to musí prostě zařídit. Když prostě nemáš čas, tak to dáš vědět, protože potom tady vykopneme někoho zbytečně kvůli tomu, že prostě nechodí na výcvik a tak. Ono jakoby výcviky tady nemáme moc, jakoby tady máš prostě ten vnitřní prostup a potom jednou třeba za půl roku děláme klanový výcvik. Jsme ho udělali zrovna nedávno. A BTV balík slámy by měl být haystack nebo tak nějak. Ok, já se mrknu. Jo, to přesně není. A zkusím ještě to. Hej. No, to vypadá, že... Jo, to je vano, díky. Mám to tady. Tak, chci to také vidět z té cesty a tak. Dobře. No, ale chyby, proč se smazala? Jsem se to na to přečíst. Ty vám strach, aby to neodpálil kompy všem. Ta mapa. Ono totiž tady je hrozně zbytečných věcí, bych řekl. Tady strumuje tady teda hodně, ale tak to by neměl být důvod k tomu, aby se to lagovalo. Tady zkusím promazat tady ty testy. Ty. Co je pod mapou? Nic. Musím promazat se ty domy, protože ty mají ty interiéry a to zatěžuje hodně ty kompy. Máme tady kompy všude ty vole, ty kompy musím vymazat. Dobrý, takhle to má bejt. Lampu dáme pryč, jsme chudý. Autobusovou zastávku dáme pryč, a to jsme taky moc chudý. Ukazatele dáme pryč, protože to se vždycky někdo rozseká, jak to znám lidi. A tohle jsme taky moc chudý, na kontejnery. Tady neexistuje. Prolizačky můžeme nechat. Grill, no to jsme moc bohatý už zase. Jaký počítač tady je, vy idioti? Tyhle televize, já se poseru. Computer, no já se poseru. Ta mapa je taky stavěna jakoby, že jo, v realitě, tak se nedivím, že tady zase jsou ty ty. Tak, super, dáme pryč. Nějaký komp je tady, tady si tam nějaký najdu komp, ty vole, v někoho rozum. Jestli v každém domě, ve kterém najdu komp, tak ten prostě smažu, vole.
No, televize, já se poseru, ale to televize nepočítám. To může to být v každém. Protože tam nebude komp, to ten já vymažu, jakoby interiér a bude. Tady televize. Ale počítače tady nejsou, to je správně, správně. Já nerad počítači. Tak. No, na těch hraničních přechodech nic není, potom tady někde se valí něco podzemí, tady něco je. No, to taky řešit nebudu. Udělej mapu z Friday 13 neboli camp. Jo, okay, jo, jo. Jo, kluci říkali Hodano, že by to chtěl udělat, tuhle kampaň, nebo takhle kampaň, zase nějakou misi, něco, jak bylo to 11. září, prostě special, special mise. To on říkal. Sporák nebyl. Pravda, ale to jakoby oni měli ty, že jo, no, ty, vole, hořáky, že jo, jestli se napletu teda. Mikrovlnka ale u mě nebyla. A ledničky ty byly, ale to se taky jakoby, ono jsme přece na vesnici, že. Protože oni jakoby měli, no to není přece, to nemusí být jako přímo sporák, že jo, to může být prostě, ono stejně se mě domoslíc nebude, ale tak co, že jo. No tohle dám pryč, přesto by nebylo vidět, ty vole. Přesto bysme nemohli zabít skopčáky, kteří nás budou útočit. Ono, zpočátku to bude Freikorps, potom to bude Freikorps Armored, a potom budou útočit moje armáda na nás zautočí. Takže to bude takový, že jako postupně na nás prostě budou útočit. A ze zřetku na nás prostě bude Freikorps, to bude na těch hranicích, prostě tam budou útočit na ty vojáky, že jo. Možná tenhle barák vymažu, protože ten je možná moc blízko tady toho. Nebo já vím, co s ním udělám, já ho odpálím. Já ho vymažu, jakoby. Tohle dám pryč, tohle, jsme moc chudí. A dám sem Brnet. Use. To je Brnet, chci mít spálený house tady. Výborně. Já rád, když domy hoří. Tak. A dám pryč ty stromy, ať se mi tady nepřekáže. Tyhle možná, že by dal pryč tohle, když to možná ne, tady nechám. Tohle v pohodě, v pohodě, v pohodě. Jo, tohle třeba vůbec nevím, na co tady je, do prdele. To jsou nějaký tyhle objekty. Taky píčoviny tyhle ty věci, tyhle. Tady je auto a to taky zabiju. Nemáš právo žít auto. To by tady ještě mohl udělat, tady nejsi dělal všude plouky, teda pole, to je vždycky hrozně voser tu dělat. Co je tady, jakoby tady to zase zalesněn tak vypadá. Tyhle musím dělat ještě lesy. Ono to jakoby můžete udělat přes to, že dáte lomeno jako nebo globál, že to uděláte. Já tady udělám nějaký objezd. Ať se teda objezd nějak, tady ten. Vím co udělám, a tady udělám jakoby jako větou cestu. A to udělám pomocí tohohle z toho. Gravel. Jakože to lidi objíždějí. Tak, big high quality. A kurva. Výborně. A možná to musím jako upravit, teď to je tady trošku jakoby zkosený, ať to tady zase není tak. Ať se to tady dá s tou motorkou věc, že jo, už tady budeme jezdit. Tak, výborně. To zasypané, máme to objíždět. Výborně, soudruzi, výborně, výborně. Tak. Jo, tady je, lidi nevíte, jo, nazdar, bažina. Ty nejsou moc, ty moc nenajdeš, jo, na severu, jestli se nepletu. Dej tam bažinu, bažina.
200 IQ, ano, a ty moje 200 IQ, ale to se vždycky můžeme dostat. Já potřebuji dát pryč tohleto, ty vole. Potřebuji dát pryč. A tady vymažu tyhle sty. Teď bych si dával práce s tím, že tady spavnou jakoby specializovaný ty ajíčka, nebo jakoby ty, a tady všem vymažu. Nemáte právo žít, nikdo nemá právo žít, tak. Tak, já potřebuji dát pryč radioaktivní zónu. A nevím jak. To jsem ještě nikdy nedělal. No, to je právě na to jako nevidím žádnou kolonku, ty vole. To je jako tady jedině, tak. To taky není, ale do prdele. Nebo řeku, řeka vyšla tady. Ale zase, že jo, řeka. U řeky je problém, že tam musí někam týc, že jo. Takže spíš bych tady udělal jožin z bažin. Rybník, jo, rybník by šel. Tank, trepy, musíš udělat. Já to tam jsou už, ty jsem udělal. To, ty nejsou u opevnění typu A, ty tam asi nebudu dávat na opevnění typu A. Ale na Bčku jsou, tam jsou postaveny normálně. Tam jsem už je dával. Takže to už máme, hele, to už máme. Si jako nemyslím. Tank trepy jsem tam dával už. Ahoj, pamatuješ si mě, ty jo, Alex, ty jo. Jakoby profilovku a jméno znám, ale jakoby, no, říkáme to něco, ale nevím jakoby z čeho bych se přesně měl pamatovat, to je jako sorry kamaráde, ale si úplně nejsem jistý, tyjo. Přibliž mi to blíže. Já fakt nevím, jak by se tady měly dělat ty zóny, ty vole. Protože tady bude jako tady teda poison, jako ono to zase tak vadit nebude, že jo, ale tak. Já vím co, já tady musím, z Minecraftu, jo to je možný, ale k Minecraftu, že jo, to zase blíž potřebuju. Tady bych to možná propojil jenom s tou cestou, abych jako by měl. Tady bych to propojil, ať to vůbec někam vede. Je to hodně strmý, jakoby. Jo, hele, levitující ty. Já oni jdu asi vymazat, ty vole, jestli se napletu. Bez ty kokotiny. Když se podívám. Musím zmenšit rád. Jo, jde to dobrý, pohodě. Tak jo. Takže to je tak spojující materiály, big high quality, za prvý. Ať se mi to tady takhle to. A potom bake, ať se mi tady dá pryč tohle. Posílám ti Markovo meme na Discord, koukni se. Nebo třeba obrana železnice. Jo, to vole, obrana železnice, tu jsem ještě nevymýšlel. To by se mohl dát za to, to dáme za to opevnění typu B už. To by dalo, že to bude úplně zatím a prostě tam, že to bude někde vzadu, že to už bude ta poslední fáze té obrany, že prostě všichni jsou dead a je to v píči a všichni umírají a tak. Ale já jsem tam asi ještě značení, ono se totiž, že jo, nesmělo střílet za hranici. Ale já bych tady udělal, že právě uděláme tady značení, že pokud by se do toho místa dostala německá armáda, tak už by se po nich smělo střílet. Protože, že jo, jsou už by překročit crossing. Tohle to by
to bude znázorňovat. Že prostě jakmile se přes tohleto dostanou ty vojáci, tak po nich smíme spustit palbu. Jakoby, jakože prostě nesmíme střílet, že jo, prostě jakmile na nás tady, jakmile tady budou stát sudetu Němci a po nás střílet, tak my jakoby nesmíme střílet přes tu hranici. Ale on jakoby, on si může zažádat takový o to, že prostě hej, útočí na mě, střej po mně, tak prostě musím po nich střílet, ale jakmile tady budou vojáci, tak po nich zahájeme prostě palbu, jakmile překročí tohleto, tak prostě po nich budeme kropit. Nebo třeba obrana na železnici, chyběly mi tvoje streamy, jo, tak to je možné, to je možné, to je možné moje streamy, to je chvíli všem. A já tady jdu dodělat tady to obranné postavení pro armádu. Protože jo, tady mám tenhle ten problém, tady tohle se nejde dát pryč, tady je prostě letiště, ty vole. Z toho se taky můžu posrat, ty vole, že tohle prostě nejde dát pryč. Takže se to potom musím nějak zbavit ještě. No a já tady musím dát stromy, ať to tady trošku jako vypadá, a dáme sem taky to značení. To dáme takhle sem. Tak. Že prostě jakmile tohle se překročí jedna z našich dvou armád, že buď německá nebo ta naše, tak sníme po nich zahajit palbu. Nebo oni po nás, jo, jak my prostě tohle překročíme. Že to má znázorňovat to tu palebnou zónu, do které smíte kropit. Tak. To jsou vlastně závory, že jo, ty prostě budou pouštět lidi. Místo tomu dej vodu nebo rybník. Sem asi úplně ne. Sem bych to nechal, tady dám stromy, ale jenom dám asi rybník. Já mám svoje vlastní Minecraft servery, jo, to je možné, ale záleží, jestli máš Aternost nebo nějaký jiný. Tady jestli se nepletu, to podzemí, jo, tady je to podzemí. To je taky celkem cool. Jo, tady je podzemí. To tak nějak využiju. To vypadá taky cool. Oh, for fuck's sake. Kurva. Aha, tohle asi nevypadá moc jako místo, kde se nacházela německá armáda. Okej, no nic. Posílám ti Marko, jo, to jsem vlastně to zapomněl, ty vole. Často první save, ty vole. Jsem tak neodpál. Fuck, já jsem se asi zničil. Tak. Poslal mi nějaký mem, tak se na to mrknem. Ty vole, já odbugni se hru. Ty vole, mě se to laguje. Jsem lagli v tom Discordu. Ježiši. Já se poseru. No, mě se lagl, vole, ten. No nic, já jsem překliknu. Počkám, než se mi to tam načte na tom druhém monitoru. Tak, chat. Pomalu budeme končit. What the fuck? Chat. Doslova, ty vole, já to chci ukázat, ale. Tak
jako buď to nechápu, nebo to není vůbec vtipný. A vzhledem k tomu, že to dělal Marko, tak to asi nebude vůbec vtipný. Ježiš, to je cringe. Myš je super, Myšel jsem si nás, je super, nej, no, děkuji. A k těm zákupům by to chtělo velitelské bunkry. Jako by chtělo, ale... Ono zase jakoby nemusel tam být, že jo. Jo, hele, tohle má být drop, ty píčo. Aha. Doslova, já jsem si to tam mohl skopírovat. Měl bych hřopík. Si děláš prdel, ne? Doslova, tady mám svou dobu hřopík před ksichtem. Který jsem si mohl prostě postavit. Já jsem kokot. No to je jedno, na to se jdu už. Já právě co to je, ty vole. Kolem toho letí a mu ten má hřopík. Tak, chat. Dalšího pevní to dneska rozhodně nedostavíme. To řeknu jakoby určitě. To dneska rozhodně nedostavíme. Ale chtěl bych aspoň něco mít. Aspoň něco. Tak, jo, takže tady máme jeden typ opevnění. Je to vlastně z jihu na sever, takže dneska jsme, co jsme postavili? Dneska jsme postavili tohleto. Vlastně celou tuto část, čímže ještě jsem teda jednou chtěl stavit takhle tady. Ale to asi nebude potřeba. Nebo jako respektive bych zase musel stavit moc. Se mi teď nechce už. Takže ty četnický stanice máme. Ještě jsem tady nedostavil tu vojenskou hranici, ale to je víceméně jedno. A mě už se to pomalu seká, jakoby vložně i internet a takhle, takže já už to radši bude vypnu, protože jinak se posedu z toho asi. Tak, takže chat, ty vole, to se fakt laguje, ale kde byl, já prostě nemůžu ani zapnout zase ani Steamlabs. Do prdele, vole, lachy, já jsem tým mými zaslagoval kom celý. Takže chat, já děkuji, že jste si dívali na dnešní stream se mně upřímně líbil, doufám, že se i vám líbil. Už nám trošku klesla tady sledovanost toho streamu, takže už to prostě radši ukončíme. Takže já ještě jednou děkuji, že jste se podívali na dnešní stream, dneska jsme to udělali celkem hodně. Možná ještě uděláme další pokračování, takže pokud chcete ještě pokračovat, tak určitě můžete dát like, popřípadě komentář nějaký napište. Nějaký rady, kdybyste viděli, něco prostě do toho, co by bylo dobrý.